Kam za jistotou v této nejisté době? Samozřejmě se bavím o investicích a případně o ekonomii, kdy jsme svědky toho, že ta inflace, která byla braná jako loni, jako ta přechodná, tak najednou se stává stabilní a velký palčivý problém. A hlavně z pohledu akcí vlastně vidíme, že centrální banky se vrátily opravdu k tomu cílování inflací. Mnohdy i prudce zvedají úrokové sazby. A pro držitele akcí nebo investory do growth akcí, tak jsou to velmi špatné časy, kdy začátek letošního roku lze považovat jako jeden z nejhorších. Fajn, ale jak z toho ven? Co s tím udělat? Protože akcie padají, v podstatě kryptoměny absolutně kolabují, inflace roste, peníze, když necháme na účtech, tak leží ladem. Má cenu kupovat nemovitosti, když přece jenom rostou úrokové sazby a lze očekávat, že tím pádem bude klesat kupní síla po nemovitostech. Proto se v tomto videu podíváme na jeden sektor, který z pohledu toho dlouhodobého pohledu na roky, tak pro vás může být zajímavým řešením. Bavím se, v tenhle ten okamžik se bavím o dividendových aristokratech. Dividendoví aristokrati, pojďme se podívat na to, co ti dividendoví aristokrati vlastně jsou. Tak, když se podíváme do Investopedii, což lze brát takovou encyklopedii investic, tak dividendový aristokrat je vlastně společnost, je to akciová společnost, která je v indexu S&P 500, to znamená v 500 největších firm na světě. A je to společnost, která vlastně vyplácí už déle jak 25 let svou dividendu. To znamená, je to stabilní zisková společnost, která v rámci toho svého zisku už více jak 25 let vyplácí dividendu a ta dividenda je v čase rostoucí. To mi říká, hele, přece byla velká krize 2008, 2001, dotcom bublina a přesto jsou společnosti, které jsou klíčové, ziskové, stabilní a vlastně vyplácí svůj podíl na zisku, takže se vyplatí je držet. A to souvisí nejenom s tím, že hele, tak toto je nějaká šance, že sem by bylo možné ty peníze dát, ale i nabízí se tu druhá důležitá rovina, že jsou ty společnosti aktuálně pod silným prodejním tlakem, když ne takovým jako třeba Nasdaq a technologické akcie, ale dostávají se mnohé ty dividendoví aristokrati, případně dividendoví králové, což jsou ještě akcie společnosti s delší historií dividend, tak se dostávají na velmi zajímavé úrovně. A spolu toho, když ty peníze nebudete potřebovat nebo nebudeme potřebovat následující měsíce, tak to může být zajímavá investiční příležitost, kde třeba zvažovat postupné nákupy a právě směřovat ten svůj kapitál. Takže bavíme se opravdu o kvalitních společnostech z indexu amerických, z indexu S&P 500, z 500 největších firem. A jak už jsem říkal, jsou to společnosti, které minimálně 25 let vyplácí dividendu a navyšují. Jak vidíte, v tomhletom koláči, tak tady máte zastoupení v jednotlivých sektorech. Vidíte, že jsou dividendoví aristokrati v energiích, ve financích, ve zdravotnictví, healthcare, industrials, information technology, materials, real estate, utilities. Takže opravdu je možné právě najít tyto společnosti hodnotové, které jsou ziskové, vyplácí dividendu a mnohdy nemusí být ani moc zadlužené, tak ji můžete najít v různých sektorech. A stačí jenom googlit, těchto společností je celá řada. A samozřejmě nejenom ty, o kterých se tady bavíme v Americe, ale i v dalších ostatních státech. Tak, pojďme se ale podívat, ať to není jenom teorie, pojďme se podívat na některé vybrané tituly, které mě teď momentálně poměr risk-zisk připadaly zajímavé a na které se společně s vámi chci momentálně podívat. Jako první společnost je Medical Properties, zkrátka MPV. Tak mám to tady nachystaný z pohledu Finvizu, z pohledu toho, co ta společnost dělá.
Takže je to společnost ze sektoru real estate. Real estate, kde to z hlavní zaměření, jsou to teda reality v Americe se zdravotnictví, nemocnice a vůbec zdravotní vlastně střediska. A ta společnost spadla z těch letošních high ze 24 dolarů za akcii, momentálně skoro na 14 dolarů na akcii. Teď tady přichází teda nějaká nákupní úroveň, teda nákupní aktivita. Jak už jsem říkal, je to teda společnost, je to vlastně REIT, nebo REIT, tak správně řečeno REIT. Ta společnost má 9 miliard kapitalizaci, z toho tržby 1 miliarda, zisk je 1 miliarda, účetní hodnota je velmi blízko té aktuální. Vidíte, že jsme chviličku spadli i pod účetní hodnotu, společnost má i relativně dost keše, vyplácí 7% dividendu, poměrové ukazatele, PE ratio, forward PE ratio, všechno vypadá relativně dobře. Ano, ta společnost pracuje s dluhem, takže debt lomeno equity a long term debt lomeno equity je jedna, to znamená 114% hodnoty firmy. Té společnosti letos narostl zisk 36% a v následujícím roce teda se čeká mírný pokles. Ale když se podíváme, ta společnost má velkou míru gross margin, profit margin a vyplácí 60% na dividendách. Takže i taková dojná kráva. A můžete se samozřejmě podívat ještě na další informace. To, co tady je pro vás teďka, nebo pro nás taková důležitá informace, tak i přes, jak ukazuje tady ten histogram, nebo v jednotlivých letech, ta společnost je pořád schopná generovat čím dál větší zisky. A je vlastně progresivní, rostoucí. To, co nás samozřejmě bude nás teď momentálně zajímat, tak je aktuální graf. Tak když se podíváme na aktuální graf, což je pro mě z pohledu načasování investice velmi důležité, tak vidíme, že ta společnost spadla v podstatě na úrovně, které byly v roce 2020 v období pandemie a od tama, kde byla dřív hodnota, přichází nákupní aktivita. Takže jako jedna z možností pro pravidelný nákup, akumulace, pro mě jako zajímavá společnost, i z důvodu toho, jak jsem zmiňoval, očekávám ve zdravotnictví další investice, přece jenom COVID tady bude pořád s námi, takže i další perspektivy. A vidíme právě, že ta společnost vyplácí čtvrtletně dividendu. Takže čtvrtletně kolem 7% dividenda a momentálně na velmi zajímavých úrovních, které byly v roce 2015 a 16 rezistencí. Vidíte právě, jak reaguje ta společnost na tu férovou hodnotu kolem 13-14 dolarů za akcii a momentálně po ataku teda od dlouhodobých high máme teď zajímavou úroveň supportu. Takže jako jedna z možností 7% dividenda a očekávání růstu právě nám může dát příležitost, dlouhodobou příležitost přes 10% roční zhodnocení. Takže to je jedna ze společností a druhý aristokrat, dividendový aristokrat, na který se chci podívat, tak je Nucor. Nucor je to společnost, jak říkám, společnost, která vyplácí více jak 25 let dividendu. Je to společnost z Basic Materials, ze železářského průmyslu. Teď momentálně vidíme, že ještě v dubnu, kde se očekávalo růst inflace, ale nebyl takový strach z recese, tak akcie atakovaly 190 dolarů za akcií. Momentálně jsme těsně nad stovkou. Takže opět velmi zajímavý support aktuálně. A když se v rychlosti podíváme na fundament té společnosti, tržní kapitalizace 26 miliard, tržby 40 miliard téměř, zisk, income 8 miliard, účetní hodnota 56, více jak polovina hodnoty společnosti v účetní hodnotě, více jak 10% v keši,
rozumná dividenda, i když není tak zajímavá, teda tak vysoká, a vidíme velmi podobně zajímavé čísla z pohledu ziskovosti. Letošní rok, nárůst zisku 879%, v posledních letech růst zisku za 5 let 40%, a teda v dalších letech se očekává 40%, pardon, a na minulých 56%. Takže velká progrese, velmi rozumné zadlužení. Teď momentálně po uklidnění té situace velmi zajímavý risk zisk pro mě v aktuální situaci. A opět tady vidíme pěknou progresi v těch předchozích letech z pohledu revenue, tržeb, ale i ziskovosti. Takže jeden z fundamentálně zajímavých aristokratů, který, když se podíváme momentálně právě i na graf, tak ano, od roku 2021, jak začal růst, vlastně silný růst inflace, tak společnost se její hodnota zeštyřnásobila. Ale vidíme, že teď jsme došli k velmi zajímavému supportu hodnoty a vlastně vrátila se až k hodnotě z května roku 2021. Já osobně tu mám nachystané další zajímavé úrovně kolem $80 za akcii, potažmo potom u $60 za akcii, a vlastně rozdělím tu investici dlouhodobou právě do těchto supportů, protože beru to jako dividendový aristokrat, který ať to aktuální doba, ať ty aktuální výprodeje dopadnou jakkoliv, tak očekávám, že tato společnost zůstane v dividendových aristokratech a bude mi přinášet velmi zajímavý výnos, protože železo v tom dlouhodobém úhlu pohledu bude rozhodně žádanou komoditou. Takže kombinace fundamentu, technické analýzy a z výběru dividendových aristokratů zajímavá společnost. A do třetice se podíváme na společnost Procter & Gamble. PG. Asi nemusím úplně představovat, je to z consumer defensive sektoru, a kde společnost sice mírně zadlužená, ale patří mezi 30 největších společností na světě, tržní kapitalizace 336 miliard, tržby 79 miliard, ziskovost 14 miliard, dividenda 2,5%. Z pohledu progrese, potenciálu, growth, tady ta progrese není tak vysoká, ale zase z pohledu konzervativního pohledu ty propady na Procter & Gamble nemusíme čekat nějak extra velké. Vidíme, že ta společnost v době pandemie rychle vrátila své propady a teď momentálně ustoupila ze svých maxim $165 za akcií na nějakých 142. Opět bych načasoval další nákup kolem z těch 115, pokud by přišel opravdu nějaký uvozovka konec světa, tak potom kolem $90 za akcii. Pro mě velmi zajímavá akcie z pohledu dlouhodobého horizontu, to znamená dividendový aristokrat. A pokud nechcete jít tímhletím způsobem, to znamená, tahleta myšlenka pro vás není tak zajímavá, tak i další alternativou je jít po Exchange Traded Funds. Toto je vlastně screen z Just ETF. ETF, které je kotované na evropských burzách, v eurech, tak vlastně slučuje tady tyhle ty dividendové aristokraty. Jo, dividendové aristokraty, a vidíte, že v posledních letech 2018 teda nic moc výnosnost, 19, 25%, 20, jenom 7%, 35% nahoru v roce 2021 a letos pořád ještě v zelených číslech. Takže taková alternativa, když přemýšlím, kam dlouhodobě investovat, tak rozhodně doporučuji studovat dividendové aristokraty, dividendové krále. S tím, jak poroste vlastně hodnota peněz, jak budou růst dál úrokové sazby a ta doba celkově bude velmi nejistá, tak směr postupný nákup, skalování dividendových aristokratů rozhodně může být zajímavou alternativou. Takže dividendoví aristokrati, doporučuji se nad nimi zamyslet a přeji vám mnoho úspěchů, krásné léto, odpočinkové léto a velmi dobrou ruku na vaše další investice, případně obchody.